Jak vystupujete z autobusu? Tedy jak rychle za předpokladu, že dveře nejdou otevřít a autobus začíná hořet. Že vás ještě nenapadlo, co by bylo, kdyby autobus chytl? Ale i s takovou možností musí odborníci z dopravního podniku hlavního města Prahy počítat. Evakuace lidí z plně obsazeného autobusu trvá 21 sekund. Ověřili si i možnost použití vyprošťovací techniky. A se stopkami v rukou měřili čas potřebný k nadzvednutí převrženého autobusu. Samozřejmě, že je zajímalo, kudy se šíří požár a jak dlouho trvá, řekněme, na parkovišti, než přeskočí na další vozidlo. V Praze dnes hořely autobusy jenom proto, aby nehořely, až povezou třeba právě vás.